Slepičí Terminátor, to není možný. Wolfe, jsi slepičí Terminátor? No, já jsem to ten kop teďka. Budeme mít zase dva mediky, protože lol, no. Wolfe, jsi totální kokot, ne to ten kop. Ach jo. To je skoro to samý. Volt Irden totální kokot, ano. Zřejmě epic fail, jako. Ajfer, nesměj se mě, nesměj se do mého díku. Budu. Ne. Můžeš se smát okolo, ale ne do něj. Přesně. A měli bychom konzervovat munici asi, když jsme na hard, protože takže, nebude moc peněz. Všichni vytáhnou zásobníky tady do konzerv a konzervujte náboje. Ježiš, na horší časy, ne? No přesně. Vydržej, ať se neskazej. Pak se otevřem konzervu a mňam si nemysl. Mně se seká strašně teďka zvuk střelby, co vám? Tak to nehraje na Cassiu. Nikdo, prdě. Mělo to fakt skurvené ten zvuk, ale jak prase úplně. Protože to hraješ na Cassiu. Ale píču hraju na Cassiu. Ne, Killing Floor hraješ na Cassiu. No, to je pravda. Ale Cassio to rozhodně není. Ale... Ty vole, ta pistolka zní tak blbě. Mami jsou se zvukem fakt vymrdané. Máme fan zkusit potom na ten Reaper, protože ten skin je fakt dobrý, máš na rukách to, co máš za Reiko na výšce co, v Leftově. V Leftově, ano. V Battle Geeku. Já tady umírám, víte to jo? No já tě vidím, kde si nevidím. Umírám. Neumírej. Na mě tady jde celý svět. Kde si ale ty celý svět? Jak ti to mám kurva říct, Wolfe? Popiš lokaci. 60 metrů od tradera. My jsme 14 metrů, tak kterým směrem zhruba? Nějakým. My jsme u velké lampy, tak já tě jdu najít, dobře. U respawn, dobře, let's do this. Půjdeme podle toho koryta té řeky, která je vyschlá tady, no. Já už no, ho vidím. Už tě vidím. Už běžím k tobě. A já jsem utekl někam do prdela, nevidím. Ale nemám ten heal gun, takže musím se dostat přímo k tobě. Já vidím kloty, vole, akorát. Konlo terorista. Wolfe, shut up. Už mlčím. Anduloko, klid. Ano. Kotisper. Thorn, že obleču každou čepici, kterou mě dáš. My friend Hetty, se ho zkoušej Hetty, to je amazing. Kolo terorita. Hodím ti tam granáty, Rable, jestli ti to pomůže. Já mám healovací granáty. Kurva. Sračky. Střílim, Rable, ale už nemám moc munice. My friend, verde focar. To by nebyl problém, já bych zdrhnul, ale oni mě držej, protože jsou to... My friend, look at my big dick, to... Kolky tě držej, jo. Potom už jsme remandulko. Am I amazing? Jo, amazing, my friend. Děkuji. Teďka se otoč a střílej. No do prdele. Ach jo. Andulko, nevyhrožuj furt tady. Andulka je hitman. No, to je, jo. To je spíš ty, to je jak flashpunch, to by tě zabilo na ránu. Tady je nějaká zbraň. Stačí říct jenom, a Yusaga, boom, jo. Skurvená sekira. Nemá nikdo pen prodat. Peníze, abych si mohl koupit ten, abych byl smrťák a mohl si koupit tu. Katana Gold. Jestli budeš zasranej medic s kosou, Wolfe. Dobře, asi dám bullshit, počkej. Kde bullshit. To vidíš, tam je ten bullshit? Jak se to prostě jmenuje ten kokot veliký, no. Dwarf, Claymore, kurva Tome, kde to je? Skite? Skite, hej, ano. Nedávej si toho, když jsi medic, tak se aspoň stropni na berserkra. Ale už jdu, klidno, už jsou berek žít, no a co teď? To já to nemůžu najít. Něco to zase chlapa. Jseš idiot, že to je beyond... Už to je někdo prach, já to nemůžu najít. Beyond uvěření. Ty vole... Mám pepeček, asi ti nic nepůjčím. Ale Reaper vypadá dobře s MP7, jako no. Skidhe, kurva, kde to je? Skidhe, tady 749. Pomůže někomu 48 liber. Jo, určitě mě pomůže všechno, já jsem strašně žít. To by to nedám, tady strojku máš 48 liber. Co svině, to není možné. Děkuji, jo, to úžasné. My friend, ty jsi ten Reaper, mě chceš říct, to? Cože? Jo, vypadá jako idiot. No děkuju, oni pochválili, vidíš to? To je Skeletor. Já jsem Skeletor, ano, já jsem tady Punch Mighty Gobbles tady. A mě konzervujte munici, jo? Dobře, lidi, slyšeli jste konzervy na tacích. Switch se mi auto, mota, hit your head, you sons of bitches. Dobře, mají. Rable, switchni s tou pistolí na semi auto. Give me head, that MP7, jako tady. Then hit your head, jako. Já jsem někde na zemi našel bullpup, no, takže mám aspoň ten. Olololololololol. On jenom konzervuje a motiv. Lidi, držte se blízko díku. Rable, dám ti AKčko, když mě dáš bullpup. To je dobrý. Lidi, držte se blízko díku, ať nás může Rable healovat. Jenže už mám právě skara, tak... Rable, drž se blízko, nás si můžeme healovat všichni, že jo? Děkuju. No, že mám skara právě jako druhou, tak mě to tolik netrápnu. Počítat. To bylo rychlý, jako ten mohal magazín. Že ty máš to nepřátel, you know? No tak to je super, potenciálně máme ještě 7 zásobníků díku, au, help me. Měli bychom mít pistol, má někdo tady Wolf to dělá správně, protože nic jiného nemá, já vím. No já vím, ano, přesně tak. Olololo.
show me your face. Kurva. Hur. Ne, my friend, je to velmi irituje, neměli bychom vyhnout k ním prasáčí a nechat tady dělat bordel. Radši byste měli konzervovat munice. Dobře, konzerv. I'm trying my best to conserve ammo as já much ne. As I'm trying my hurdur. A někoho tam vraždí brutálně. Že? Jebe. Jo, strejka taky. Už vám běžím. Toho debila s kosou, který nemá kosu. Gun, takže musím k vám doběhnout, abych vás měl. To je pěkně na hovno, ale rable. Jseš mizerný medic, měl by se stydět. Tak ať jenom AKčko, to bude taky takový heal gun. A mě došla munice, kurva. Protože ji nekonzervuješ. Já jsem nekoupal munice, já jsem chtěl koupit tu kosu. No. Protože jsem chtěl být veliký anime boy tady. Protože to potřebujeme, když jdeme na hard. To si hodíš pak nahoru do skříně. Hodím si nahoru do skříně, ok, I understand. Kurva, já nechápu, jak to je s tím usekáváním hlav. Musíš trefit na hlavu. No to mě ty vole došlo. Kdo by to kurva byl řekl? Teď jsem usekl hlavu, to je odsvěl problém. Já jim taky docela často, ale někdy se prostě nedovedu trefit a pak... Ale má problém, prostě. Jo, mám. To jsou vždycky problémy, že jo, to jsou ty ženské s ním, no takže to nemůžu. Já ani nevím, kde je, ale já jsem tady s Wolfem. Za hořícím kamionem, či co to je? To je můj fin hořící kráva, ty hovado. Tak tady má IC, mám tady tak, že toho plače, to není možné. Já museknu hlavu na jednu, vidíš, tak to jsem dobrý, že? Lifer, jsme na hard, jako ano, plaču toho. Já u toho nebudu tady brečet, olololo. Nebreč, okej. Olo, ten nonita. Ale kam se lidi prošlu žvůl, kurva. Kam se prosím vás počítat ten MP44, to je za jakou klasu? Medic. Medic? MP44 je assault. Komando. Assault, co to je assault? Komando, debile. Můžu být komando? Nemůžu, vy jste dvě komanda už, že? Buď komando, hlavně potřebujeme dva mediky. Dobře, takže komando můžu jiného než medic, Wolfe. Dobře. Teďka třeba nejsou medic, no. Teď, když jsi berserker, tak si klidně kup tu debilní kosu, když ti to udělá radost. Díky, I would like to make me happy. Ty dikosaure smradlavá ke mně. Já jsi prostě tu na trader. Ale nasra na trader, či... je černobílý, klid. Musím, aby to nebude rasistický, tak mu řeknu černobílý. Maminko, a černé huby říká, mami, ty jsi rasista, ale vůbec drž hubu, ne, jako vůbec. Ještě tam je kreten. Potenciálně. Nech toho jednoho. Okay. Ne, já jsem v pořádku, děkuji, I'm okay with it. Já chci, aby Wolf nechci koupit kosu. Ty jsi tak ale sprostě zlý na mě. Máš mi už někejš, prosím, do it for me. Už nepotřebuji. Já mám samálo, jako. Tak si jsteš do prdile, ono, plak, jako. Stačí mi to se vsak, ty vole. A užij si to. Help mi, já si potřebuji koupit armor, no tak. Wolf, proč máš kurva dvě libry? Co? Proč máš dvě libry? No proto jsem si koupil protože tu kosu. Kosa. Jo, já už jsem se lek, že měl celou dobu dvě libry. Ale lol, kosa. Ježiš, já jsem smrtka vyšulíně, nevidíte mě. Nechceš debil. Ježiš, Maria, kurva, do prdele, fix, drž hubu, kretén, táhně ty šeci, do prdele. Taky tě máme rádi, my friend, to jsou okay. Takže oni nemá rádi, že tady mám kosu koupil, já jsem atmosférický cosplayer teďka. To bylo dobrý, to ne na to uzdávám, ale to bylo dobrý, mám kosu, jsem cosplayer. Ne, to mě nedošlo. Wolf Skeletor. Jo, já jsem Skeletor, já mám strašné škaredé tady lícní kosy, dívejte se na tu kosu, ty vogue, mám velké kosy. Ach jo. Omz. It tastes nice, you know. No i Fernando, dal jsem si dneska luxusně. Mofan, nefuň do toho mikráku, gat fucking dammit. Promiň, nefuním. Se nedejchej. Rabličko, G. Rabličko, máš málo healthu, get a life. Jo. Vypadni od toho ama. Jo. Olololololo, a je kosa veliká, lololololo. Rabo, proč jsi nekoupil ammo, když máš 800, ty na něco šetříš? Jo, no, na ty lepší medigany. Pomoc Sirena. Ty jsou tak drahý, jo. Sireno, pojď ke mně, a já ti kvapím. To jo, no, jako... On na ně má sice ten medic discounty veliký, ale furt to má asi 1000. Máš aspoň MP7? Ne. Ty to stojí 60. Nebo 90, nebo tak nějak. Já čekám na ten, na ty... Na MP5 prostě. Look at me, a... Já si nepamatuju, co to je, MP7 možná. Tam je... Au, lidi, já dostám to s tím displejem, ne? Jo, jedno, jo. To je M7A3, nebo taková nějaká strašná sračka. End your life, bitch. End your life, my friend, do it. Ale tady tomu blbečkovi to asi přece smrťák, nevidíš to? Že dneska v Praze mají film popravili ty tři politiky. Figury, no aspoň. Tebe? Ne, já nejsu. Já jsem se díval, no. Bylo to hustý. Ty to běží na Unrealu, co? Jo, teďka, ano, teď máš teďka to schválit na ten tata, že teďka nás všechny zavřou, dívej se na to, řekl, že to bylo good a už nás teďka všechny zavřou. Já jsem řekl, že jsem to viděl akorát. No ale ty se, my friend, to je podpora tady. To je skoro to samý, no. To je my friend podpora extrému, když se na to podíval, to je, podíval se na novinky.
To je můj film podpora, už extremismu. Wolf by byl dobrý editor takových těch interview, kde si to přázejí, jak se jim to líbí. Přesně, jako, ano. We should support Bumpy, tady Adol, kur, dur, jako, ano. Doufám, že někdo aspoň z vás nabíjí teďka. Jo, přesně, jsem se kalkul. Bumpy. Bumpy je nejlepší. Oši, na ránu jsem zabil toho tlusťocha. No to se máš. Ne, to mě nebude. Chceš medaily? Jo, medaily. A dva ribony k tomu, děkuji. A nasrat? A nasrat nechci, protože nasrat. Rabličko, let me heal, když jsi ten medic. Tak jdu go. Bože, máš na svém diku, vole, kloty, tak co s tím uděláš? Ne, my friend, I have blood on my dick. No, to je ještě horší. Zajdi si k doktorovi. No, ale co? Potřebuješ penetraci, jo, větší penetraci. It's not mine, don't worry. To pak nerobí. Máš, chceš větší penetraci, nebo co, že máš Battlemere Hordor? No, bral bych, no. Já jsem to všiml až doma, říkám, vod. Říkám, mám bleeding world. Wolfe, dobrý, stačí. Jo, už pokračuj, kým ne, bojí, stačí, Wolfe. Negatory station. Doufám, že někdo z vás aspoň nabíjí teďka. Jo, teďka jsem rozsekl ve vzduchu, díky vám flash kokota, teda krolera, díky. Nabíjíš si kuši, teda kosu, to je to samý. Takže kokota, už jsem se lekl. To taky. My friend, tak jak jsem si přebíjet, you know. Musíš, my friend. Musíš měnit magazín, ano, jako velký, musíš, my friend, náhradní pytel použít, my friend, ano. To byl náhradní pytel. Já jsem ti dobro půjdu do nohy, ty vogo, tady nechci, já jdu happy ride now. Je to imunice, doufám, že ji nikdo nepotřebuje. Cože? Je to imunice, doufám, že ji nikdo nepotřebuje. No dík, samozřejmě, ještě jsi se zeptal, jste dobrý. A buď take it, but don't give a shit, ok. Rablo, umíráš. Ano, mám kusu pro tobě stáhnu tady klíč, nůž, to je podobné strašně. A on neřví na mě sirénu, pí to má blbá zdech. A kurva. Nebo já tě zachránit. Teď doopravdy umíráš. Já ho jdu zachránit, on je totiž medic, víš? Don't you be worried, Rabličko, do not despair tady. Jo, ono to zabije víc lidí. Taky umíráš, jo, celkem. Já? Se spousta. Tom. No, tu vlastně umíráš. Protože jsem se snažil bránit tebe a Strike crashnul, nebo co děláš? No, Strike je tady, nebo není? Já nebo... jsem crashnul. Aha, fakt? Nebo zpíváš jenom? Já, my friend, fakt, jako. On crashnul ze židla. God fucking damn it, my friend, why are you crashing? Tak já jsme předtím nasypej ty prachy. Ani hovno nebude. Zlatá rybko. Lolo, amo. Lolo, amo. No, Astrek, krašno, 200. Ale měl jsi z nich chvilkou radost, Wolfe. Jo, 5 sekund, a amo, hír, bum, kýlu mi tady, děkuji. Kde máte nějaký kamarády za vaši? Nikde budou. Manfred, ty máš STG, Manfred, ty jsi Wolf. Manfred, ty jsi extremista, použil jsi tady Německu z Blenders, to je velký. Já jsem extremista, I know, Manfred. Stýč se za sebe, jako za sebe tady zločin. I'm national geographic, kam z Kuradu Helmzy. Ano. A teďka hodím, protože, ololo. National geographic, gur. Dívejte se, AC 130 above. Ano, tady jsi skonu po mně, protože, ololo, děkuji. No já jo. But you are national geographic, my friend. Nacional, chceme jedno. No to je úplně jedno, my friend, because... Potřebuje někdo many? Jo, extrémně moc. Nevím, proč... Potřebuje někdo doopravdy many? Jo, však já... Jenže Rablo má za sranou tisícovku, je dobrý, už se já, dobrý, zbraň. Já... Tak já potřebuju, to asi potřebuju, a potřebuju ještě 900 many. Na co, kurva, zbraň ze zlata? MP40 ho padl. Určitě, jako... Je to Wolf, překvapilo by tě to. Počkej, tak já ti dám tu moji, já jsem blbý assault. No tak, give me that, děkuji. Nás jí sežer. Love you too. Oh, I have money, weapon, děkuji. Musím you, you don't have money, you know? Shut the fuck up, jako, a neříkej mě tady špatné věci. To mi kdy vydělal na Skar ještě, už tak rychle, jako. Ten jsem měl v druhý vlně už. Máme film, dává killy vždycky. Protože vám vždycky kradu všechny killy. You are good, soldier, you are good, what's next? La, pojďte vy, svině. Ukážu vám, z čeho se dělá pochoutkový salát, svině jedny. Jdeme na Creeperovi. Víte, co bylo celá prdel, víte, jak se dělají ty Ježíš, Wolfe, nepovídej příběhy. Poslouchej, bramborový, pochoutkový a téhle, pařížský. Je tam mamo nalovo. To teďka jsem si koupil v kafánču čověče a tam se tam jmenoval ty vogo pochoutkový pařížský. Říkám, tož dobré, tak to jsme chali dohromady. It was funny, don't you think? Jako, aha, ne, dobře, chápu. No, já jsem tě pohudík neposlouchal. Měli zbytky, tak to smleli dohromady, víš co, dva roky prošli. Tak to napadlo, no, samozřejmě, tak se to dělá. Doufám, že nabíjíte, nebo neděláte vůbec nic. Střílím teďka, takže já teďka skáču v Z-timeu a I'm so sick, a zas. Tak já tady skáču v Z-timeu, look at this Z-time, I'm jumping, je to tak idiot, no. Protože Z-time, olololo. Dívej se sem v televizi, olololo, hello mami. No, ty zomberti jsou v našem no. Faceu. Jsou na fejsíčku, no, mě jsou ve faceu hodně.
in your face, bitch. To je kurva hláška, jak prase ta angličanská, fuck, a in your face, jako what? Nechápu to stejně. Máš ho in the dick. What? Nechceš vědět, nechceš vědět. Ne, radši fakt ne. Hej, tak se fakt může dávat multikilly, rabličko, děkuji ti. Ježiš, you don't say. No, I don't say. My friend Hitler, you know. What? Ten dával taky multikilly? To bylo přímo po milionech, multikilly. Ty jsi teda. To mají film budou muset vystříhat tam a dívej se na sebe. No to radši jo, protože to je na CS fuck. No to teda jo. Tebe Wolf asi brzo vystříhnu ze světa. A kurva, za co, what? Rabličko! Kdybys něco řekl předem. Já vím, oni ubírají strašně rychle ty svině. Rabličko, kdybys nosil earbuddy jako. Nebo ti to ochránilo. Taky mě to minule právě povnul kvůli tomu, že jsem viděl sirénu a za dvě vteřiny mám 60 healthu. Jestli někdo po mně zvládne sebrat ten medigun a... Ale určitě rabnáš. No já minimum, kde seš. Máme akorát dvě buty. U toho ohně. Tady je blbec, hoří, on hoří. To si fotím, hořící, hahahaha. Máte někdo ten medigun jeho? Máte ten bugu, jo, to není dobré. Dobře. Máte ten medigun jeho? Nemám, nemám. Ten někdo ten musí být. Tady je. Já mám dva bloky volné, Tom, já nemůžu. What about you people? My já klidně proto zahodím moji pušku, ale krejte mě. Dobře. Jeho to stojí tisícovku, mě moje puška stojí blbý 400. OK. Jdu full auto už teďka. Tady to je ten medigin. Já vím právě, já potřebuji to nejdřív vystřelit, než zahodím, jestli chce někdo STGčko, bude ležet na zemi. Já mám, já nepotřebuji. Tak máš kar, ne? Ty, mám to rabla. Díky. No, pojďme. To lololo. Bum. A teď give me your life, bitch, tady. Jdeme k traderovi? Nine. Měli bychom, jo. Ne, my friend, on je z špatného původu, nemůžeme pro něho jít. Wolfe, shut the fuck up! A proč ne? It's not funny! Ach jo, funny, dobře, tak dobře, let's tell tady funny jokes. Já umřu. Lololo, zelenina. To budete pro funny. Funny joke. Jaká zelenina? My friend, brokolice, you know. Brokolice, ještě to je funny. Sorry according to Atomic Space. Ale prosím tě. Myslíš, že jsem brokovnici? Myslíš, že jsem brokovnici v předchozích dvou letech snad ani neměl, jo? Tož víš co, Strike se snažil argumentovat. Tak no. Co teda jíš, jako když nejíš brokolici, když tady zeleninu a nemáš? Brokovnici, já skoro nejím zeleninu, Strike. To je mrkev a možná celer, I do believe. No celer je perfektní, my friend, a to aby ti tady... Co mě líbí, jak na Moravě nemají žádný bezmasý jídlo, kromě zeleniny. No samozřejmě, jo. Samozřejmě, že ne, jako neznám. Ta všem je dneska maso, according to day. Děkuju, my friend, love you too. Ty už jsi zaprodal někomu jinému, takže... Ty už zaprodal, ano, tak zaprodal, ježišmarja, to zase... Ty zaprodal svoji duši nacismu. No. Přesně, ano. Ticho, já se k tomu nevyjadřuju tady. Nevyjadřuji se k tomu, vole, you're fucked. Ty vystřelil jsem 4 náboje, chci po mně libru, to je takový kus toho, to já nebudu zprostý, jo. We ask you one dollar to reroute your head. Fuck you. Nech to tam tomu rablovi, prosím tě. Jo, však já tady dát ti healu a ještě zdrbe, jako, a ruky ring me. Stíháš to rable? Jo, 16 metrů. Jo, nice. Do kindly fucking stand dick. Tady, teď jsem ti opal a you're good. Přísku, jsem vám zaspíchal, no to je prikvěl. No a co, my friend, it's my tady duty to wear my dick. No. Potřebuje někdo 200? Nechci, já mám, okay. Mám 3 řítě peněz, díky. Když pak mě tady stáhne vás držky. Moje hodur je kompletní, takže jít jsou. Jak je holem? A já si toho nevím, mě ta další zbraní stojí 1500, takže ještě teďka budu zase jako na to, díky. To jsi zasraný, Amerika, moc velký slevy ti teda nedávaj. Ne, no, teda oni totiž... To oni dávaj obrovský, ale ona ta zbraní v základu stojí asi 10 000. Ne, víš co, to je také nepotřebný, víš co, taký team workingový player špatný, to vůbec nepotřebujeme, ne, víš co, ani zbraně, to, medic, to není vůbec supportivní tady, ne. Jo, Rable, myslíš jenom na sebe. Přesně, Berserk by měl dostat, jako, nebo ten Sharp Shooter by měl dostat největší tady slevy ve hrách, určitě. Nebo takový. Oni ti dají slevu na tu první medikovou zbraň, no, na tu MP7, no. Ale pak ti teda hezky nakopou do prdele s těma celama. If I want the free weapon, fuck you tady. A taky jsem jenom 5. a ne 6. level, no, ale to zase už tak velký rozdíl. Ale jako třeba ta Dwarfy Sekera taky, když jsi Berserker, tak furt stojí asi 900. Ještě for free, už jsem si myslel, že to je jako promotional item. Tady jako přímo olololo free item take this jako, ne jo. Po Česko se taky z communityho paku, ne? Jo, to je DLCčka. No tak jsem to myslel, community DLC bullshit. They ask you to je tady 4 euros, protože olololo. You're out your weapon, my friend. Mohli by zase přijat nějaký nový zbraně. Jo, for money, že? Ne, radši ne. Nutně placený, ale...
Já myslím, že jsou ty vogo dobré, tady chtěli To je nejlepší z workshopu, dívej se, jako zabiju, prosím tě, easy, dívej na to, hur. Easy, vole, já je dal už, skoro. Tak já jsem ho dostal, no, dívej se na mě. Ale bez... nevíš, že si ten první pack těch zbraní brali z workshopu? Protože to bylo community. Rabel máš za sebou Colta. Pozor, velký špekatý hovado na nás utíká, zapte ho. Já? Ne, já jsem myslel zombíka. Robert, ty máš něco long range, nebo takže vidíš, cože tak vytíješ dobře? Ten má long, tak maximálně... Ono to střílí pomalu, takže se tím dobře míří na dálku. Hmm. A má to ty... dobrý iron sighty. Je konzervuje tam. Ale já ho konzervuji, dívej se na to. Ale konzervuješ ho pomalu. Já jsem auto, napomeň ho. Já taky. Já si vezmu ještě, já mlatím tady berserkem, jo, see me? Je tady krabičkama. Okej, okay, není. Byla tam krabičkama. Budeme na ní pamatovat. Ano. Lez jdeme mrtvý. Zdraví a ve slávě, no. A v hetech. Nejdeme k Raperovi? Yes, we can go to the Raper. Odrazit tu tady zombíkovskou bandu. Vší bezohlednosti. Ale zrazit. Se auto je to snaží mířit a je vybítu ty dementy. My friend, you don't say. Normálně, lepší je full auto podle mě určitě. Já jsem to vždycky dělal tak, že jsem měl dvě pušky. Jedna byla Scar a druhá byla něco jiného. A Scar byl vždycky na semi auto a to druhý na full auto. A teďka jdu oboje semi. Protože Scar je tak kurevský overpower, protože tam malý full auto nepotřebuje skoro. Da, this will work. Full auto jdu kvart na flasher, když potřebuju. Nebo tak. Majfen, co to máš za zbraň? Aha, to nejsi ty. What is this? Tommy. Good, this is Thompson Dick. Good work. We ask you $1 to reload your weapon, you son of a bitch. No, I'm asking you, my friend, $400,000 to watch my tady Dindin for 12 seconds. Ne, my friend. Dobře, tak jo. Tak jak si zdenaj. Já se $3 nechám, you know, it will be okay for me. Au. Problém máš málo killu, to nebo tím, že jsi medic. Potenciální Hans. Hmm. Au, fuck. Hej, Hans, Zik! Já hořím, au. No. Já hořím, byl fakt, jste ale... u tradera? No, jiná hořím. Jo. Hodně blízko. 40 metrů. Tak bychom měli být potenciálně vedle sebe. Potenciálně jsou tady kurva sama, nepo mě úplně všecko. Hmm, já nemůžu najít. Potenciálně jsou tady na před tady koksaky. Já fakt? Jsem před dveřma u tradera. That's amazing. Kolik 6 metrů ty, Wolfe? Jo, vidím tě. Moc, snažím umírám. Snažím se mířit k tobě a... Děkuji. Danke. Můžeš taky psouky. Děkuju, love you too, babies, tedy. Jak babies? Tell me about babies. Ty potřebuješ babies, my friend? Tak já si pořídím, don't you be worried. A jedno pojmenuje je Barney a to druhý Robl. Vyživně budeš toho fakovat do prdele. Můj, proč bych naprosti zvyšený? Kurva, se do něj nemůžu trafit. Skvělý mind, co zase propneš, prosím tě. Máme spoustu času na tady babies. Doufám, že nabíjte. Jo, teďka jsem rodil dva moje kosu, no. Děkuji, Robličko, za medíky. Pro mě je ten zasraný Z-time užitečný na to, abych mohl trefit Wolfa, co poskakuje okolo jak kreten. Děkuji. Z-time je retardovaný. Tento mík zní jinak, když je na semi-auto a jinak, když je na full-auto. No, u nás zní to mík jinak, když je na sere Wolfa, když je normálně happy, no. Že? Let's do this. Já tu kosu mám od krve, už je dobře, od krve, good. Když je šadr hrál, já jsem řekl kosu, ne kozu. To je to sam. Já jsem si našichoval kozy. You kidding me, right? Jsem nechtěl vědět. Ale chtěl. My friend, se mnou si ještě šejbuješ, tel mě. My friend, úplně všechno. Víš co, radši ne, abych pak mohl šel brečet a... Víš, já proč? Nemohl spát, jako. Tady your big hair will be remembered. Ta až uvidí tady tvoje překvapení, tam bude brečet, úplně štěstí. Kdo zas to má vidět, prosím tě, tell me, nechápu. Tvoja hurdurka, my friend. To už viděla, neboj. Krable jeho hurdurka. My friend, ty logo. Já mám přes obločení drbu, víš určitě. No. Jestli má někdo 80 britských dolarů, tak... Ano, Robičko. 6 ti už díky. Co, my friend, jakých pouncí? Potřebuješ ještě někdo? Potřebuješ ještě někdo britský dolary? Britský dolary, ano. Ne, co zase, my friend, se mě tady... What, jako? No, ano. Já jsem ti nerozuměl. Cože mám to? Máš malé dindindol. Aha, according to, ty jsi jako už se stal, jako. Přes to, přes hadry to tell me how, jako. No tak ty jsi neříkal, ty vogo, jako jak měla vidět dindindol, ty vogo, tak jako říkám, ty vogo, ne, tak asi tady přes hadry, ty hovado, jedno. Bože.
Co se tady jako má X-ray nebo co má jako za výzvy? Ježiš, ano, mají to normálně, když to narvu, tak máme X-ray, kam to proniká, ty vogo, ten můj bullet tady přímo do toho. Wolfe, stačilo zase. Takže teda jak jsi začal, to já nemůžu. Já jsem začal teprve. Wolfe, stačilo zase tak na týden. Dobře, to by stačilo, no, to máš pravdu. Tak na dvě do životí. Nesera, blíčko, prosím tě. Buď happy to know that I have done my duty, tady to word my dick. Don't worry, trade happy. Don't worry, buď šunka. Buď šunka, my friend, to je nejlepší. Od kosti. To máš se šunkou, prosím tě, od kosti. Já nevím, to mě napadlo teďka, že mě to má dávat šunku od kosti, teda když je tak hodný. Ty vogo, tak on je vegetarián, tu šunku stejně i v tévku nechce, tak jako co? To je zase vegetarián. My friend, ty jsi vegetarián, ty vole, posere mě, fakt, seriózně. Kurva zase debata. Kdo z nás čtyři tady kurva vegetarián, pane bože, my friend. No samozřejmě. Kurva máma. Kdo to, ty hajzle, ten kosti, jdeš do huby? Ty, no to jste vegetarián, my friend, tak jako já asi jenom je čínský papiš prdělí. Jako. Je tady Chargerman. What? Tak ho někdo zavraždíte. No, my friend, tell me, jakože tady on je vegetarián, tomu nechci věřit. Au, my hurdur is hurt as fuck. My friend, nemáš do něho tříska rozeně. Problém je tvůj hurdur hurt as fuck. Můj hurdur je hurt, protože tady je, jo, už jsem ho sundal. We ask you $1 for the video, to je pěkný za peníze. We ask you $1 to pay for my dick. To máš tu sniperku? Ne, aha. Já mám FN fal. By možná pak někdo mohl ke konci koupit. Otoč se. Vidíš, to je dobrý nápad, já se přepnu potom na šarfico, nebo rovnou hnedka. Čověče, lidi, všimli jste si ten mail a jeho stakuje. Tebe asi brzo budu stakovat, Wolfe. Ne, fakt dívej, počkej, ten štýl. Dívej. Mrt. No, to jsem ho staknul. I'm stuck, help me. You fuck. Horse stuck. Horse fuck. Ach jo. No co máš, Fren, no já za to nemůžu tady, každý má rady načí věci. Tím se nemyslel mě vyhovádat. Ne, Wolfe, pounies. Je, ano, pounies, no ty vole, je to jak z něj poslal, ty já jsme tě za to zabiju, fakt. To bylo úžasný, ne? Jako olololo, pounies, fuck, zdem se tady in the ass, good. Epic fail, jako. Jako, no longer, ty vole, jak se je tady srake. No a ty jsi ho zabil, ty jsi byl tady tam normálně. Byl tam srake. Flash pint. Čím to střílíš? Poslední, nejdražší Amerikan. Cože? To jsem ani neviděl, že tuhle má. Nás tak stejně ten patriarch vyrejpí do prdele, to bude strašné. Možná. Jo, určitě. My jsme profíci, takže. Takže to bude amazing. Jay, my friend, zaveldujeme si vždycky dveře. On se přijde, my určitě zabijeme, bum na Silvestra přímo, no dejte jako instant. Pokud ty budeš dělat jako včera, že s polním sekal tady bullshitem, tak to nedáme určitě. Jako, na my friend, ten ho stakne a on je potom fakt up, ty opak dorazí, že no. Počkej, je tady nějaký big pitch, tak se na to podívej, dívej. A ne, to je maličké moc. Ukažte něco většího. Easy mutant. No, kroleři to ně tak pomůže teď. Já jsem se promáchnul kosou, děláš si prdel. My friend, tak sorry, když jsi tady, já jsem se netrefil. Co je na tom zajímavý je, že to střílí dvě rány na jednou, jako dávku. A normálním kotům to urazí hlavu na jednu ránu, když se trefím do hlavy, tak... Jsou to dva náboje, tak dívejte se, teďka hodně, teď to staknu, bum, no kurva, zas ne. Já vám to neukážu, fakt to není možné. Nás to nezajímá. Tak si naserte, no příště. Plak. Kde je strike? My friend, pojď na ten track. Na strikeu kurva umřeš! Ale to šli mi už v tom náboji. Jo, umřu si down. Tak já ti dám Z time, tak s tím něco udělej. Aha, a v tomhle tom, kurva. Děkuji, to mě pomohlo. Tak šli. Tome, řekněš tady, až stupu na ten traktor, když udělal tu fotku tady in-game. What? Tož tady, ať si stupu na traktor, ne, vole, ať máš fotku, nemusíš to photoshopovat. Kdo tady nebude traktor, what? Ne, to jenom ty si pamatuješ takovýhle kraviny vždycky. Jo, já si to pamatuju, jo. Traktor, jak mu tam dal všetce photoshop. Jo. Tady je traktor in-game, víš co, tak. To bylo náhodno úplně. Já jsem to měl, myslím, jednu dobu jako wallpaper dokonce. Co děláš, prdě? Nope. Zase mě to absolutně nesedilo na monitor, ale bylo to dost úžasný na to, abych si to tam přesto nechal. Asi týden se tomu, jsem to tak měl. Au! Strajku máte v garáži traktor. Strajku jezdíš do práce traktorem. Olololololo, you should put your dick here. Pozor, potenciální flash pin. Pojď sem ty, já ti strčím kosu do trouby. Bum. To říkáš všem, jo? Ne. Strašně slušný. To mi neříkej, já měl. Ježíš, my friend, klid, asi se budeš smát jak vždycky, že?
Můžu jako... No asi tak. Because my friend is laughing, tedy ne, lepší než tady krabla. Řeknu cokoliv, yeah. I are not laughing because ololo, berme to strašně vážně. Why so serious, it's on the beach. No, přesně, why so serious, so let's put a dick in that face. Why so headless? Já mám headless, já mám... Headless, ty šalej čouky. Šmar, jaké narážky tady dnes. Bot, bot, chnot. Your no. Dick, my friend. My friend, ano, ten blowingoval up. No já ti to říkám furt a furt mi to nevěříš. To jako ještě aby neblowingoval, aby jako nebude staknutý a I need to reload my weapon because it's stuck jako. No, we'll see. Boom, open the beach door. Děkuji. It's time to go fucking. OK, tady kdo komu? Ololololol. Wolf ostatním, uvidíme, jak se s tím tady porovat. Ježiši, ta stračka fakt stojí 10 000 v defaultu, ten debilní medigan. Kolik? 10 000. Co si děláš prdel, který ukáž? Ten vektor. Co to je vektor? Poč, jo, ten vektor, který se jmenuje... Sebečka, my friend, vektor. Který se jmenuje, jak se to jmenuje, to jmenuje šajse, co něco šílenýho, no. Šajse, jo. Šajse. Shinex Medic Gun, epic fail. 10 000? Jo. A proč si to úplně zapíču, co ten gun no, stojí? Protože medic dostává šílený discounty, on má asi 90%, mm. Tak musí to dát drahý jak prase. Ten gun úplně, máš strašnou rychlo, vyhmrdáš náboje s tam do prdele. A máš do něj malou munice. Jako what the fuck tak is wrong? Všechny medicovy zbraně jsou sračky, nějaký jsou jenom menší sračky. Dobře, takže VR sračky, ale VR litr sračky, dobře, good. To vypadáš jako imbecil. Profesor imbecil. Děkuju, to byla lepší úprava, aspoň na čem jsme. Profesor imbecil, to vypadá jako imbecil. Aha, no a co, já jsem rád, já jsem na to hrdý, že jsem tady according to you. According to my bullshit. Ano. To je strike TM, tak bacha na to, to je, strike na to má copyrighty. Jo. Teď mě zažaluje. Jo. Strike nám ti brokolici. Nežaluj mě. To je flashpound. Shitpound, kde je? Oh, flashpound, pojď sem, dívej jako rozseknu, dívej to kosa jako rozseknu, bude staknout. No, slej, jako rozseknu tebe. A dívejte se na to, vole. No a vole. Jdi do krčele. Sraško blbá. On nestaknul, co? Jo, on staknul, no. Tak se to posrali. To já nemůžu, že to posrali jste vy, no. Jo, my. No vy, kdo jiný, já jsem to neposral, já nikdy nic. Všechno dobře děláme, no vy to vždycky povíte. Samozřejmě. Jak jinak. Shit, piss, asshead, fuck me, help. Move, don't you stay on your... Ježiš, tam jsou dvě ty řvoucí ano, svině. Ano, sirény. Jo, jo, jo. Řvoucí bestia, nejsem to já. Seš. No, jsi třetí řvoucí bestia. Ne, já jsem třetí hordur zpět. A komu tam umírá armor. Veliký. Si tě zase chytili kolti, rabla. Kolti. Kolti. Kochoti, kloti. Kochoti, kloti, no. Amo! Dick. To je to stejný. To je stejný, ano, I'm reloading. My FMS se budík veliký. I'm asking you for one fucking dollar to reload your bullshit weapon. Dobře, my FMS, tak měli tu munici a potom ti řeknu asking for one dollar tady. I would like to take your hurdur in my hurring during. My friend, weird reloading horn. To mělo říct jako I'm reloading, ale to je jedno. To je to stejný. Já jsem si říkal jako weird reloading jako... Ty vole! My friend, tě ty buguju, pojď. Stoj ty pičo. Díky. My friend, máš tam dick weapon. Jste někdo weapon, tady je dick, to je hand kunin. Já chcou healthy hlavně, ne tak dick jak... Dick máš jenom stovku. Krake. Nabíjej tomu ano, ve skrejku, ve skrejku. No tak jako hele, asi nevyberu. To je špatné, tak musíš třeba zeptajmet now jako... Když vlastně do ní ten zásobník vystřelím a uberu těch 90% celtu, tak si potom ještě musím nabít, víš? Tak většinou zbraně fungujou. To je špatné, měl by zakázat, to je špatné. Já vím, že na Moravě máte akorát tak vidle, ale to jako... No a co, vidle jsou amazing weapon, víš kolik tím lidí stakneš ty, když se sekneš poprvé? Au, ne, nesekuj mě, au. Pak stakovat nemusíš. Já ho buildnu, já udělám velero na něho, pomoc. To nebuď kretén a vypadni od něj. Děkuju, chill out you too. You have saved my dick tady, a já... Za náma je dement. Dement, help, no já děkuju, však ano, já se vám ažím. Tak za náma jsou dva dement. Před dubem, za dubem, tam ti poblijou, au, help me, děkuji. Tam ti vysakujou, nepoblijou. No, ne, my friend, to je před, my friend, kdyby byl za tebou, tak to by bylo horší, jako. Nevím, co by ti sakovali. Tam ti udělají špatné hurdury do S-u, jako. To bylo špatné hurdury do S-u. Jedině dobrý hurdury do S-u. Strajku, v kolik jdeš do práce? 9, ne, ještě 3/4, 3/4 na 9, že? Tak máš ještě 3/4 hodiny. To dohrám ty tři vlny. Já umřu, já umřu.
Prdele, no ještě si hodím granát za strany pod nohy. Let me help you, then. Ololololololololol. Lidi z krake vlevo. No tak ho zavražděte. No jak asi, tady medy gunem? Když jsi třeba nebyl úplně useless, Wolfe. Dobře, děkuji. Ne, Wolf musel mít kosu. Já jsem střílel kundimetem. Takže Wolf zastřeloval, jo? Dobře. A kurva. Nesměj se. Jsi druhý nejhorší ze spoda. What? Aha, jo, díky. Ne, Wolf musel mít kosu. Ježíši Kriste, poserte mě všichni. Jo, jsem radostný. Nedošla munice. Do kosy! Au! Ježíš ty blbé, teď mám STGčko. To mě daroval tom navíc, protože já jsem neměl money vůbec žádný. Protože neumíš ekonomicky smyšlet a je tam flash pump. Flash of Fallen Angels. Ah, shit. Pohď, já ho usekám kosou, dívejte se fuck me, mě. Proč na mě? Rabla, rabla! Aha. Teď jsem měl plný healthy. Proč rabla, jak to můžu zeptat? No protože Mike Wolf je tu moc opěkaný tady. Pokud máte zase místo, tak seberte po mě tu. Má někdo místo, já myslím, že nemáme nikdo Nět. Místo. Je tam po mně fall strike, jestli ho chceš. Fall. Jestli já máš něco horšího. Já mám zbraně plný. Co máš ale? Vyhazuju. Já mám falla Skara jako. Fuck you, a jako druhý? Proč na munici děláš? Skar. To mě nedošla a munice. Jako druhý? Skar a fall ty vole. Jo, ty, no na to se tě ptám. Vzal jsem po tobě ten shield weapon hurt. Jo, díky. Ne, já ne, nevzal, já mám tu medickou sračku. Já jsem myslel ten tomu, proč tu jsme nenašli. Mám 15, co jsem ti nej, já mám, já mám tu M7-čku s tím displejem. Ne, počkej, Rabl, ale to bylo, že tady to nebylo u tebe, já jsem tu... Já počkal. Jsem jeho zbraň sebral, dropne tu jednu, co má v ruce. Aha, takže co to dropnulo? Jo, ty máš toho zbraň teda. Tady tu sračku. No, já jsem myslel teda tak proto, tak já jsem právě vzal ten fall, ne, tak hurdur. Hlavně, že to máme prostě všetci dohodnuté, ty zbraně, it's good. Už mám lak nebo něco takového. Ne, to jenom Rablo udělal zbraň, to je. Oha, to je epic fail. Ach jo, sometimes. Tak kdo má britský dolary tu spare, tak já se zase vemu, no. Já potřebuji ještě třeba 500 000, abych se doplnil lámo. Ok, here we go. Díky. La. Money vyhovada, berte si. Za to jsem si Wolfe koupil 2 náboje, díky. Je blbec, 19 za to potřeboval jsi? No ne, 5 000 na doplnění všeho ama. Já teď co bez, já nemám ani Libru. Já jsem tak daroval a jsou hodně od nich. Ne. Pojď sem. Jo, v pohodě, však I don't need money anyway. No. Díky. To jsem nechtěl. Aspoň já teďka nebudu potřebovat víc. Dobře, love you, děkuji. Tak ti je dám vyprat. No ještě vidíš, teďka jsme všetci happy to know that you have to go vyprat this. Ten chal vůbec není špatný, střílí zbraň normálně, pěkná. Kdo by to kurva čekal, když to je Wolfe zbraň? Já nevím. Jak se tím deblům usekávaly hlavy? Normálně, chytneš je a řekneš jim stoj styl a bum, I'm gonna cut you. Secondary fire. Řekneš stoj styl, ty vole. No řekneš mu stoj styl. Ne, tam je ta řvoucí bestie, fuck off. Řekneš mu my friend, let's put a smile on that face a on se usměje, ty mu prořízneš obě dvě strany koutku a ňam. A sežereš mu head. Jo, přesně, uděláš mu head. Flash, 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 flash. Já love you too. Harry, kdo umře, kurva drát? Nope. No, Harry, kdo se hodil granát pod nohy? Don't spare, do the dead fuck, what is. Já si totiž pletu levý a pravý posraní tlačítko na myši. To taky vždycky nejlepší. Jo, já jsem další v řadě. Ale you are not. 23. Stoj ty hovado. Jeden za strany náboj do té stračky stojí 250. Tak už po něm nestřílíš, neřekni ty hovado. Tady, teď když granáta, bude to buď. Lololo, skrake. Ich bin reloading, pacha na to. Zvracím pomoc, au. Nezvracím. On padá, zvrací na mě jako ten blb tady v té hře. Ne, sundejte někdo tu řvoucí besty, prosím vás. Dobrý, okej, okay. Lololo. Botej kickball, že? Tak. Nech toho hrabá, to bych. Přesně, toho chce Wolf. To říkáš Wolfovi, jo? Mhm. A zase ta řvoucí svině, to je neskutečný. A vzadu je další. Jo, vidím tu slepici, kill it. Kill that slepici. Jo, no novinka s CSkou, jestli to někdo nevíte, teďka musíte ho chtít, že si tahat sebou normálně na rameni. Kdyby to někoho zajímalo. Tebe budu asi tahat na rameni.
Jako, takže můžeš jako jenom jednoho s tebou, jako jo, ani jo. Ne, ty je musíš jít na ramena, když pomalej. A mění se jim pozice. Počkej, jako v oficiálním, nebo? Oficiální, CS Global Offensive. Já jsem si viděl, že ta hra bude se kvát toky a sakuje. Víš, to přidali kvůli tomu, aby jakože to hráli kompetitiv hráči, jako, protože jak nehráli se CS, teda, jak se to jmenuje, CS mapy? CS mapy se v kompetitivu nehrál nikdy, protože tam nebylo nic kompetitivního. Jako. Ne, proč je to taková, víš co, zakovalo koky v té inteligenci hostičesu. Tak radši předěláme zažitej systém, než místo toho, aby jsme ho fixnuli. Jo, přesně. Víš, teďka ten hostič už řešil s tvým pointy, teďka za tebou nechodí, teďka taháš přímo sám, no. Můžeš aspoň střet pistoli, když je nosíš? Ne, všecko máš, akorát si prostě pomalejš, ale máš obě dvě ruky volné. To dává smysl. Jo, strašně, tož máš prostě přezené přes rameno, víš co, střílíš úplně bez problému, a je sniperko, můžeš skvěnit. Elektronu jsi borca, ty vole, jsem čtverko v ruce, jako to. Normálně, máš přezené přes rameno. Jakože ty ho máš, víš jak za zádama, jedno rameno, druhé rameno. Jakože ty ho chytneš. Jako se ti drží zad, jo? Tož prostě dívej se, no jak, víš jak máš třeba pytel přinic, tak ho prostě hodíš, přes obě ramena si ho hodíš. Já bych to musím, no, ale, tak to prostě tamto, však to je přímo, když si zapneš CS, no, když si zapneš CSGO, že? Kdo se má CSGO? Já už ho určitě nezapnu, takže jako. Strajku mi ke mně. Stoj. Dobré. Ale už do prdele s těma postranníma tlačítkama na myši. Že? Tam go na save, teďka budu tady skutečně Richard, zachráním tě. Au, proto umřu epic, jo. Kur ještě 55 děláš si říču země, no námořní. A zase, ten je neskutečný. Let's put a smile on that face. Oh shit! Flash, ne, skraky. Motorovka, here, kurva, help me. Děkuji. I'm gonna cry on that face. Shit, fuck, help. Kapličko, budu panit. Děkuju. Pozor, se fousí bestie. No právě. To je úplně nejotravnější z těch zombíků, to ti prostě nevíš, odkud zařve. Ale nepovídej, Wolfe, vůbec jsme ty hry nenahráli 80 hodin, tak to nevíme. Pardon, dobře, já už držím hlubo, budu si sakovat kobu to. No, Wolfe, ty co? No, už mlčím. Díky. Shame on me, jako. Shame on your Hordor. Shame on your Hordor, ano. What, my friend, don't you shave yourself or what? My friend. Cílí jsi. Shave your ass, podle byli I do, jako. No ano, samozřejmě, I do. Zík. Ježiš, my friend, what the fuck. Are you kidding me, jako? Musíš být tady gucináček a říkat šest práci, to je lepší. Tady kdo umře? Já bych řekl, že... Zas? Žížali. Já nemám ammo! Já mám jenom ammo za 5000 a nechci ho vyjistit. Aha, let's šetřit, aby jako... Wolfe, jeden zasranej náboj do té sračky stojí 250, kdybych to viděl, taky nekupuju, ale na to už je trošku pozdě. Mě prděl. Ne, 250 za jeden náboj. A ty jsi starp šuce? Mhm. To si děláš prdě... 500 za... 5000 za úplně všechno. Ale blbost, 250, vole. 25 to stojí, ne? Ne, nestojí, stojí to 250. Vole. Blbost. Tak se na to koukni. 25 si myslím. Ne, 250 a 5000 za plno. To si děláš prdě, jo. Komu nevěřím. Ale když je to nejsilnější zbraň ve hře, tak jako co čeká? Já taky dám kosou one hit killy. Občas. My friend, no. Wolfe, to je trošku rozdíl, jaký teď to dává číslo. Teďka mi to tady píše, Wolfe, 4000 zaplno. A mám 9 z 25. Cože? Mám 9 z 25 a 4000 za fil. Děláš si prděl. To je retardované. To já jsem to kupoval, ty voganil jsem furt plné ammo. Ale teď jsme na hard. Let's put a smile on that face. Chce někdo money? Ne, vidím, že nikdo nechce, tak si naserte. Jsou v angličtině, ale... Já bych potřeboval money. Stůlka malo. Jo. Money? Díky. To je na hovno, ano. Co mají friend na hovno? Z toho ještě film, není? Film bez českého dubbingu, my friend. Aha, staráš se, to je porno bez českého dubbingu, tak to je špatné, člověče. No co budeme dělat, my friend? Seber to. My friend, tam bude takové lasto. Nepotřebujeme peníze, jsou overrated. Jo, už držím hubu, ano. Drž. Pardon. Volume down. That's some good stuff I sold you. That's some good dicks I sold you. Do a good blowjob and I will help you. Ale Wolfe, 250 za jeden náboj. Co, my friend? Au. Au. Ty máš furt s blowjobem. No, ne, mě to dneska bavilo. Blow your visto, baby. Murder. Ne, my friend, dneska už nechci dělat. Nevelujte mě, prosím, zapte mě radši. Zapte mě radši. Feel free to do this, kill him. Nemám, já mám totiž xenofobii, já mám totiž fobii ze zavírání si do prostoru. Zavuj xeny, jo?
Jo, zavřeme Xena do Wolfa a bude to fakt tápě. Ne, já si vím, proč ho tady si zavírali ve sklepě, ty jeho kamarádi vždycky si ožrali, tak já ta flashpit. A pak si pil postřik na šneci. No ano, to bylo ohromné, jsi se postříkal na šneci. Nechápu, jak jsi to tady rozdechal, jako. Life End, prdněl jsem a to, ten smradovku, když jsi zasral spokojem, to bylo strašné. Tak se budu zachránit. Zabte někdo ho, no, zabili ho. Tak jsme tě nezachránili, no. Protože teamwork, klasika. Tak nemáš učit. Já jsem se tam snažil střílet, sorry, já jsem to netrefil. Ne, ale to máš někde spadlý úplně. Nemáš utíkat na flashpounda sám ty hovaro. Co jsi za komise flashpounda, tam to klikne na kole. Já jsem ani neviděl, že tam nějaký je. Jako, mají fin, co jsi čekal, že flashpound klikne na kole a řekne, když ma nezabije, mě pomoct, mám rodinu a děti. Jako tady, no. To není mafia, my friend, to je flashpound. Flashpound dia 2, jo? Flashpound dia 2, ano. On chápu píče, co hrajou ty vovo na Suicide on Hell, tady ty vovo level mutátor, flashpound only, jako. Jako to je... Tak když jde van hitnout tím nožem a když to někdo umí? Jasné, no, tak 100 flashpoundů tady, no, it's ok. Tak oni po tobě, že jo, nesprintou všichni, musíš je vyprovokovat. No a pak někdo píče hodí granáty, vyprovokuje všechny. Třeba, víš, to zní jako něco, co bys udělal ty Wolfe. Představ si, až tady budou všichni všude ti tak bude mě taky ty vogo tady. Musíš provokovat flashpounda. Sumej si ten šátek ze sebe, olololololo, jako bum. Striku umřel si mimochodem. Mně kuráš. A myš to granátu po ní bude házet hořícím koránem, my friend. A je to strašně nasere, víš ty zombíky. Hořící jete. Ano, protože unusual. Let's put unusual on their faces. Unusual effect, burning duke. Já mluvím, když Wolf najde jednu hlášku a pak ji opakuje 3 měsíce, to je vždycky úžasné. Hmm. Jakou hlášku zase? Co jsem řekl za hlášku, tell me. Akorát ten člověk se ani neposlouchal. Ne, sorry, toto je právě strašně asi jednostranný v tomto, já milu sračky. Což dement. Poslám ale sračky, ano. V tom seš jednostranný. Poslám máme tě rádi, všichni kromě Rabla. A Hadigo umře jako další. Nope, you are not dying because you are my bitch Rabla. Right now. Ano, já tě chci hýlnout, proto si sknu tlačítko, když jsem dva healthy, jenom doplnit si a kliknu. Dikam fail, sorry. Reloading boot. Tak ne, no. Boom dead. Ještě 116 nepřáte, jo, to v těch pohodě. A do prdele, samozřejmě, že mě zase dojde a monožka mě doběhne. 3 zásobníky lidi poslední, co budeme dělat? Umřeme. OK. No kurva, on je ještě fakt 112. Kurva, no. Strajku, co děláš, proč jsi umřel? A skoro se v těžce. Ne, nemáš utíkat, jak píče, majfren dopředu. Jo, Strajku. Dopředu, bylo by to good. My friend, proč máš utíkat? Si Lefto, já musím neustále zachraňovat tvoji prdel, abys to nějak rozdejl. To máš na vlastně, toto není Lefto. A polovinu času umřeš, když ho zachraňuješ. Ano, přesně. No ale you are good, co lidi, ale teďka jsem nechraněný. Doufám, že nabít. Ale teďka jsem nezachraněný kotín, že jsem vyběhl dopředu na flash, pounder cross for Madara Shao, střelil si za kono, tak sorry, ale... Jo, srdko, skurvil jsi to. To nesvěpnul. Když tě já nechám vás na vás tu práci, OK. No děkuji, aspoň nezdechneš už toho, možná budeš se nám potom smát do toho, no. OK, já to nechám příště na vás. Do it, Mike. Budu se dívat jak Tomík, ale dobře, uděláme takhle, OK. Mě líbí, jak no. Se strach vždycky takhle mi nasere. Že? To je hrozné úplně. Necháme zabít kurva, Wolfa, který pak... kretén dělal hitboxy na ty zasraný šipky. Já jsem se lidi ztratil, help me. Ty jsi po mě vystřil tak 12. Ta straška se o tebe rozklesne a stejně tě to nehealne, já nechápu, jak to funguje, kurva. Nefunguje. Vidíš, Já jsem se ztratil lidi, kde jste, prosím? 100 metrů od tradera. 90 metrů od tradera. Já jsem u něho 84 metrů od tradera. Poměrně schráke. Už jenom 75. Jsi docela v prdeli. Děkuju, rabličko. I will put my smile on my face. Ofe, už drž hubu, kurva. Nebude. Nebude. Dobře, vnočím. Tudli. A se vás nesmíš, já nezumím, myslíš, že jako to je úplně bez problémů v klidu. Co? Já! No. Za mnou byl v zombertě. Tě vidím, Wolfe. Děkuju ti, já tebe jde. Ve rádu. A už tě vidím, hello. Au ty děvko. Co pak? Pro jednou jsem měl. Au. Okay. Po mně jde ten fuck. Help. Kurva, já umřu, mě už blikají helty. Utíkej, výbeční šipky fungovaly. Já bych to měl taky nahrávat, protože teď jsem opravdu dvakrát tě trefil a nehealnul. Trefilo to vzduch, Rable, to teďka tady ten hitmark ve vzduch, amazing. Ne, to bylo předtím. Rable, to jsou oficiální certifikovaný kvalitní šipky. Double headshot, bitch. I'm burning on fire. Hele, jsme u tradera. Hele, help me. Já hořím jak prasátko, pěka, ne? Umřeš. Po mně jde zkrake, kurva. Umřeš. Tak se nevyprovokuj, já jdu za tebou.
Ouch, I'm burning, I'm on fire. No, dva skrake. No, skrake, máte náboje do toho, aspoň k skrakové. Mám ještě 8 skara. Já se zabelduju tady, would be amazing. No kurva. Yep. Já nemůžu veldovat, epic fail už. Já je nechci vyprovokovat, dokud tady je, no, 3 skrake, asi. Já nechci vyprovokovat, dokud tady je 200 milionů ostatního bordelu. Já mám ještě pistolku, epic fail, aha, good. Už mohl použít, že, na ty zombíky. 15 zastupy. Blbosti. To je overrated anyways. Já kurva umřu. Not yet. No po mně jdou dva ty deblové totiž, víš? Shit, then shit. A mám 50 zeltu. That's bad. Deep. Joško. Já bych ti šel pomoct, kdyby mezi náma nebylo 30 zombíků. No právě. Oho, no už jich jenom. 17, ale jich neznala. Tak... Jsou to dvě hory aspoň. To je pravda. A je to jedna ta zeltu. Oh, cool, I see people. A oh, shit. No pojď, právě. Pojď si pro mě, svině. Děkuji, I've sacrificed my life tady for my dick. Ty těvko. Ne, rabli. Do prdele. Je to okay. Jste umřeli oba moraváci. Tak. Give to you. Ne. Prosím. Taky se vám Wolf úplně kurví na tom Skypeu. Fungujeme? Rable? Tu prdele. Už funguje Skype? Aha. To je blbost. Wolfe! Os? Skurevsky se to kurví. Tak to je skvělý, no. No, konečně nějakou? Fungujeme. No, crashlo to v 9. vlně, Tomi. Ideální okamžik na crash. No, to bylo výborný. Ono, viděli jste těch 5 fresh poundů, co šlo najednou? No viděli, ano, co to bylo? To bylo úžasný, zrovna a to pak ještě byl dobrý moment. Book. Mě to Tomi to nerespavnulo, jak jsem zdechl. Takže dobrý book. Jako, víš co, týmejti nepotřebují tě tady 4 flash poundy a pohoren. To mě to ani nerespavne, říkám super. Bože, opravdu. Jako... To bylo velký smysl, no, ty vole, to už dalo větší smysl. Co to bylo internet, nebo co se stalo? Mně nic, mně všechno fungovalo a ve hře jste všichni měli dobrý ping, takže já netuším, co se kurva stalo. Taky to bylo ve hře dobrý kdo ping, kdo hostoval Skype? Já z Wolf. Jo. Než to crashlo, tak já jsem Wolfa slyšel strašně mizerně na Skypeu. Pak to Skype, normálně jako. Pak to Skype automaticky přepojil a slyšel jsem Wolfa, jak tam chvilku mluví, ale on asi neslyšel mě. My jsme tě slyšeli jednou se zeptat Wolfe, aspoň jo, já. Slyšel jsem Wolfe. No, to jsem se pak zeptal, když se to znova přepojilo, no. Je tady jsme se zajímavé články, člověče, asi dneska si budu číst večer, člověče, potom. Jako, to bylo dost špatný, no. A tak hezky se nám dařilo. Jo, no to bylo dobrý docela, že? Několikrát, dvakrát, čtyřikrát, to nevím. Hráli jsme dlouho, teda asi 45 minut nebo kolik na ten hard. Jo, no, strávili jsme se s tím hodně. Hlavně to úplně, bylo to pěkné, mě se to líbilo. Co teďka lidi, to ještě hrát něco mám 15 minut?